tak se vám takhle ráno probudím a koukám, naše matka cest D1 je zase ucpaná, jak blbě vypuštěná vana, no jo. Co s tím budeš dělat, říkám si Felix, seberu se, jedu na nádraží, sednu samozřejmě na tohleto, na to pindulíno a jedu do Ostravy, ale co dál, no jo, co dál. Vemu ten interfernet a najdu si www.prepravaov.cz. No a zavolám si tu přepravu OV, že jo, jako Ostrava. Přijede pro mě okamžitě ten pan Stehlík, nebo Vrána, pan Vrána, no jo, Vrána. Já vždycky vím, že nějaký pták jste a nikdy nevím, jaký.